Takže Lucka se zapomněla pozdravit, takže znova. Takže ahoj. Takže ahoj. Tohle video budeme točit u Čepáku. Jsme tady na kole, asi od Čepáku je to k nám domů. Ale 2 kiláky, 3. To je taška. Nevím. A si uvidíte kola, už se ale takhle ukáže, pak se nedíte kola. No a ještě ale nevím, proč to sluníčku. Tam někde je Čepák. No, prostě tam někde. No a to bude challenge. To asi každý znáte. Takže se vymáčeš, tak to taky trvá, ty jo. Jako beďáka. Ježiš, jako beďáka, no ty. To třeba taky no. No šup. No, takže já si jdu broukat jako písničku, až si najdu. Že všechno je tady uhoda, který jsem si tady broukala. Jo, ale nějak a... Nevíš, viď? Že já jsem mám říkat to svojí. Ne, já už jsem. Jo. Můžu? Máš svojí? Jo, já mám svojí. Tak řekni. Nebo to ne, tak řekni. Jo. Tak zabroukej. Fajn. Jo, to je hrozně... No, jestli se dá na ten telefon, ty vole. To je kamen. Neříkaj mi, baby. Moje zpívací schopnosti jsou moc vyvinuté. Takže já už mám taky. Uklidni se, hele. Jak malý dítě. Tupče. Koko. Já jsem koko. Ty jsi kokos. No, já jsem koko. No, takže no, takže... já mám malý ty brýle. No, takže já jdu broukat, jo. A ty asi neuhádneš. Jo. Anděla, jako děkan, ne? Co? Co jsi řekla? Jako děkan, anděla. Co? No, fakt radšej. Když jsi řekl o závrě, už to asi dalo neznám. Nebo jako vyznám, ale asi nepamatuju. Počkej. A když se taky vymáčkne. Jsi hodně horší. No to dělej. Super, to zblbla. No. Počkej. Víš? Nekoukej se na to heslo. Já jsem mi uhodla heslo, jsem fakt dobrá. To je hrozná. Počkej. Cože to nebude slyšet. Tohle. Tak jako polety. No, tak pojď pod ještě jednou. Ty vole. Nechceš se schovávat za každý parák. Čau, já jsem Brief a teď říkej mi voják. Plním se sny a je těžký to nevím. tvý kroky jsou složitý. Hlavně řád, ve sluchátkách se ohluchne. Ne. Ta pravá? Jo. Markos, ta pravá. Počkej. Já něco vlastně docela. Já už mám taky. Jo. Takže jo. Počkej, řekni si to. Ben Christopher. Jak se to jmenuje? Tak mi to aspoň zaspívej. No to já říkám, že moje zpívací schopnosti nejsou vyvinutý. No dobrý, já vím jako skladně, jo? Nemůžu si dovolit. No ale já jsem to dobře. Vím, že to bylo Ben Christopher. Ale pokud tak spadne, jo? No to je teda přemýšlet nad písničkou, tak já teda ještě řeknu... Jo. Začala mi
se nic nepil, jenom vodu se štávou. Takový tank, ty vole. Jedině, že by v té štávě byla vodka, ale to si nemyslím. Já si oddělala se jako ten kamen. No tak přemýšlej. Kolem mi zajela do baži. Takže už tady mám písničku. A si ji Lucka pozná. To bylo jak ten. To bylo, ježiš, to bylo jak ten. Čekej. To bylo, tak nějaký zvíř, jaký pštros nebo něco. Máme nějak, je ten růžovej. Ježiš, já nejsem blbá. No. Ten neři tady, ty chudák ten, kdo to má ve sluchátkách, jak fakt vás Jo, lituju. problém. Ty bolí vlastně. Arthur. Impossible. No je fakt střeva. No, takže Jdu poslední, protože já jsem poslední. Tak na to. Zima. No. Takže pro tohle video by to bylo všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte like, Koment. odběr, sdílejte. Mějte se krásně a čauky. Čauky.